blízko Liberce nebo na sever od Malé Boleslavy přijel se startem číslem 11. To je na 8. místě, ale nestartoval ve všech podnicích. Nejlepší výsledek Zdraví Vysočina, kde byl druhý. Před týdnem startoval. Jede další auto!
číslo 11, nedaleko od Liberce, mladého Věroslava Cvrčka, musíme ještě pořád říkat juniora, protože jeho otec závodil v 90. letech za Parum tým. Celkově patří Věroslavu Cvrčkovi 10. pozice v rámci absolutního pořadí a současně dostávají poháry za 3. místo v rámci juniorské klasifikace. Tak další vůz, který nám tady má přijet, je startovní číslo 12.